V dnešním videu musím zabít svého kamaráda 5krát, až on mě zabije jednou. Pokud ho zabiju 5krát v dalším videu, se k němu přidá další hatr, ale pokud on mě jednou zabije, tato série končí. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte na like a odběr, abyste neminuli 2v1 Killermana. Tak. Jseš poprvé na mém YouTube kanále. A prohraješ. Jej. Jdu počít. O můj bože. Nebudu Okay. stát. Jsi docela pozadu. Nebudu dělat. Ach jo. Jo. To věřím, ale teď myslím, že po tobě půjde medvěd. Tak nepůjde, no. Nepůjde. Už jsi zdrhl. Hej, takový early fight, jo. Já si vezmu early dřevo. O ne. To budeš mít meč? Já zemřu. A to není dobré, ale pořád se Aha! To mi nedeportoval, to prčíc, to jsem neviděl. No tak to vyjde, to dělám. Ježiš, co to mám za senzivitu. Sakry. A pojď sem. No tak to je GG. Ne, Prosím. můj crafting, ne, moje dřevo. Ne. Dám ti dřevo, nezabij mě, dám ti dřevo. To je můj cíl, ale to je můj cíl tě zabít. To se sekáš, nebo to sekám já. Yes! Au, sakra. Ne, já jsem až tady. Do prčic, no tak to je GG. Pojďme jít, zas mi to dřevo. Zase si Jo, no. omlouvám. Jo, ty jsi tam, ok. No, ty máš kámen, no, Já tak to je nejsem. cool. Já neexistuji. No, jaký je plán? Můj je dostat Co? kamen. Aha. Můj je dostat kámen a potom jít za tebou. Nejít za tebou a potom dostat kámen. Co? Takže jestli chceš pojď pro mě. Jako hodili by se mi, že bych se měl hnedka 2 kg na začátek. Otázky. To nestihneš. No jo, ale stejně se, že ten máš jídlo. Mám. Jo, jaký? Já jsem zabil medvěda. Čistě. Teďka na mě můžeš jít. Pojď do mě. No. Co na to říkáš? Měl bych na to mít nějakou specifickou odpověď, kterou bys ode mě žádal. Jo. Jako- Dopočít. Vesnice. Že tam seš. Aha, já jsem myslel, že to je ta odpověď, aha. Ne. Ta odpověď je... Podle mě to odpověď by měla být, že se bojíš. Nevím proč. Tak Tak, trochu to jsem ty snowboardy farmil moc rychle. Jo, ty máš snowbally. OK, bro. Co? Nic. Okay. Nechám si pár snowboardů na to, abych tě mohl ještě tak držet. Tak jo. To bude super. Ale malý village spinka, ho nechám spinkat, to nazdar. Zbole. Ty se nějak rychle otočil. Chytej. O ne, ty máš štít, no tak to je cool. Tak pojď se do mě, no. Pojď sem. O ne. Jinak jedno z pravidel je, že tě nemůžu spawnkillovat, že tě nemůžu prostě najít na spawnu. Je, mě jsme sekl. Dobrý. Dal jsem ti hit. To je good. Čau. Co máš Kámo! za reč? Nazdar. Sorry, mě jsme sekli, kámo. Ne. Ok, já nemám kamen, já si nemůžu upést jídlo. Sakra! Skoro.
Škoda, že tady nejdou házet firebally. Já už jsem se moc navykl na Ej. to. Sakra, já nemám dřevo, počkej. Mám nápad. I have an idea. Okay, now I don't. Please. Yes! Ok, já si musím Let's nutně go. udělat postel. Já to je mohl. Uj. Já si úplně přijdu jak ten youtuber v té lodi. Ještě mi chybí to jeho auto. Tak možná nechybí. Okay. No way. Ne, ty jsi neslyšela. Musím vypadej ty. No ne. Ne. Jo. Konču mě dál, já tam mám lodičku. Počkej, já tu lodičku na souši. Ne. Ne, mě se vypla obrazovka, do prčíc. Proč to mám u táty? Jo. Ty jsi mi zničil, ty jsi mi zničil. Pojď. Yes! Kámo. Ej, ale to je hrozné. Ty jsi našel nether portal a potom jsi byl první ve vesnici. Já nemám co proti tobě dělat. Já musím dát nějaký comeback. Ok, já dám nějaký comeback. Mám 2 životy. Můj versus jedno. O ne, kámo, jestli umřu na medvěda, počítá se to jako to, že umřu. Jo, aha, ten medvěd neumí stejně útočit, to je blbé. Ok, tak to bych nechtěl. Já nejsem nestydit. A to už jsem asi slyšel, že seš. Káva půl. A tak trochu je vedle mě Packed Ice. Ale nemám železo. A Já nemám. mám železo. Z toho golema. Počkej, tady. Ej, počkej, let me cook. Ej, ty se přibližuješ. No. Au. Uhlí. Tak to, Prostě si vytěžím uhlí z té kejvky. To je můj plán. daj jom. To je dobrý plán. Need wood, I need W-O-O-D. O-O-D. Bote nebo bote? Oh damn. Daju. Ej, A jo, já mám fakt 2 loďky. Já jsem si myslel, že já jsem si jednu udělal, ale... Asi jsem ti teda fakt vzal. to, že tam nebyla. Já jsem ji možná fakt bezmyšlenkovitě už zničil. Vzal si. To vím 100%. Huge, this is huge. Okay. Crazy. Iron pickaxe. Ty už máš. Chtěl jsi mě podle mě vystrašit, ale nejsem si jistý. Neumím to. Kdybych tě chtěl vystrašit, tak si vykraftil třeba boty. Tak to bys mě hodně vystrašil, to bych se úplně podělal. Ne, tady je zombík, já jsem se, že jeho trošku jsou diamanty. Au! To bolí. Dvě nejlepší věci v jednom. Ovce. Máš z ní maso a postel. Ok, to znělo cůz. Ty máš už diamanty! Proč tu je jenom jeden? Aha, tak diamant. Ale neboj. Já za chvíli vystraším. Do prdele.
Už nemáme problém. Dobrý, nemáme. Teďák. To je zajímavá skladba věc. A zombík, zajímavý zombík. Dobrý. On to mysnul, to je blbec. Padl z něho šíp. Au! To jsem malý zombík. Dvoj těch malých zombíků tady je. Dobře pro mě. Not gonna lie. Mohli bychom samozřejmě Moje udělat pravidlo, že ty bys musel zabít mě, aby se to počítalo, ale to bys asi nepřivítal. Ne, přivítal, klidně. Klidně tam Ale to je chcípni. podvádění, Nebudeš ale mít to je věci. podvádění, takže. Nebo spawn point prostě. Abych to neříkal zdlouhavě. Jo, dělej. Já se zase, jak Aha. věnujem Manhuntu, tak se zkontroluji za... Jo! Jestli je v pořádku, takže hnedka budu zpátky. Tak, zase jsem za to nahrávání. Borcák, když tak... Já nevím, jestli to nebude náhodou sekat to video. Nech si do nedru. To má taky vičku. Au. Dobrý, oni se respawnuli. A mám tady respawn point. Zhůru do oblak. Tak to. Počkej, co? Ty máš litru nebo co? Aha! To jsem nečekal. Au. Kámo! Kdyby jsem to nesekal, tak bys dal Co pěchu? mrtvej. Au! Au. Já nevím, jak to vyřešíme. To mi neříkej. Taky Ty nevím. jsi jel tak dlouho na přípravu a ty se prostě rozhodl, že do mě jít nahej s kamenným mečem. Co děláš? Já jsem dělal nedr celou dobu. Třeba mě nekonečno tí. To je můj návrh, co budu dělat. A nebo jo. Já mám dobrý plán. O můj bože. Au! Yes! Počít! Ty jsi mě zničil tu? Kámo, jako sorry, ale když to uděláš v Trevoru, tak to nebude nenápadný. Kámo. O můj bože. Já mám půl srdíčka a já nemám žádný jídlo. O ne. That's good. That's good news. Ne, není. Ne. Já tě vidím, jak tam jedeš v té Ne. lodičce. Kde seš? O ne. No já si myslím, že to můžeme vyřešit. Já si myslím, že to můžeme vyřešit. Ne. Ne, actually ne. Já nevím, Já co vím, mám že dělat, máš nevím. možná moc zápek. Ne. O můj bože. O můj bože. Ne, já Ne. jsem se zastavil, Ne, jdu prosím, počít. prosím. Ne. Ne. Ej, že ty máš moc hápek. Že ty máš dost hápek, kam já jsem vsadil. Nemám. Kežby. O můj bože. Já nesmám to. Já nevím, co to je. Pojď, skoč si na mě. S tím spírem. Takým spírem. Jo, vlastně. No já se tam nedostanu, já nemám bloky. Já nemám žádný jídlo. Já nemám žádný jídlo. Ne, ty máš ještě bloky. Už nemám žádný. Yes! O můj bože! Takže si... Jak to končí? Počkej, co? Já si to klasně možná.
no,